ještě ne, ale můžu dokumentovat prosím lístek, já jsem si nestihl koupit na stanici. A byl jste z hlavy.
Thank you.
občerstvení. Ukažte mi, prosím. Prosím, průkaz. Prosím? Je průkaz. Průkaz. Já jsem rozuměl průkaz jenom. Já jsem myslel, jestli mi to ukážete, co nabízíte. Jo, takhle, jo, jsem rozuměl průkaz, že mám průkaz, ale se omlouvám. Ne, pořád. Tak, jo, pardon, já začnu. Takže, takhle, tehle studené nápoje, rozpekané pečivo, bagety, to, co tam mám, anebo ještě z druhé strany, tam jsou ještě něco drobnějšího. S čím máte ty bagety? Bagety tam mám se šunkou, se slaninou, s rozbítem a se sýrem. Takže šunka, sýr, rozbít, se slaninou, to se šunkou nebo se slaninou. A máte tu už ty taštičky? Taštičky samé tady mám. Sárkem, šmenátem. Tak mi dejte prosím vás s tou čokoládovou náplní a se špenátovou náplní. A nepedeme vodu, prosím. Takže čokoláda a špenát. Ano. Ano. A vodu jednu. Vodu neperlivá, je neperlivá. Neperlivou, prosím. Tak, prosím. A voda neperlivá. Jo, děkuju. Jste říkal. 50 korun. Jo. Takže. Nebo to nebo. Menší jelo. Děkuji. Takže 50 máme 100 korun. Jo. 200. Jo. Děkuji vám. Děkuji. Děkuji. Naschledanou. Thank you.
Dámy a pánové, příští stanice Mariánské Lázně, pravidelný příjezd 19:05. Ladies and gentlemen, the next stop is Mariánské Lázně. The scheduled arrival is at 7:05 p.m. Thank you.
Thank you.
Následuje stanice ke Kepler Laxou.